Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Distant Stars. Když jsem to nahrával, nebo načítal tenhle save, tak na mě vyskočilo, že náš save z Apocalypse již není kompatibilní, tak to mě trošku vyděsilo, ale mám takový pocit, že to neznamená, že to už nemůžu načíst znova, ale že to prostě jenom může dělat neplechu, no uvidíme, až budu natáčet Apocalypse, to bude sranda. Ale teďka jsme tady u Distant Stars, u našeho Kroll Trading Consortium, myslím, že se tak jmenujeme. Jo, Kroll Trading Consortium, ano, výborně, jmenujeme se tak, sláva Kroll Trading Consortium. Sláva obchodním konzorciu. Tak, my jsme tady nalezli ty fanatiky náboženský, který nám zdrhli. A oni mají stejnou sílu jako my, 108. Já si tak vyrobím jednu korvetku hezky. My si ještě vezmeme tradici. Tak, to bude zajímavý. To jsem nad tím, si říkám, že jsem měl nad tím přemýšlet, než jsem spustil nahrávání. Aj, tak rejta. Máme nějakou frakci? Ještě žádnou frakci asi nemáme, co? Když jsme teprve začali. Frakce se tvoří až postupně. My jakožto obchodní konzorcium jsme, když my se zaměřujeme na energy kredity a na influence, tedy bychom chtěli se hlavně zaměřovat. To znamená expanze unity, což nám přijala tradice, a starbase, tradition cost, nová kolonie má jednu populaci a upkeep starbases je snížen o 20%, kolony, development, to je vyloženě fakt expansion. Domination asi úplně přeskočíme, to nebudeme. Prosperity, co dělá? Build, adopting, adoption effect, takže shipyard, build cost a building cost 15% sníženo. Tohle je shipyard, build speed, 15%, energy output increased by 5%, in addition trading hubs produce... Tohle se mi líbí, ship upkeep minus 10% a building upkeep, starbase upkeep reduced 10%. Není špatné, to je adept, to je adepta adoptování, ano. Populace, harmonie, ba. Běžky tady populace, růst populace o 25%, OK. Životnost vůdců, jasně, OK. 20% unrest snížen, to asi úplně nepotřebujeme. To se možná hodí v rámci říší, které budou hodně zabírat místa nebo planety s rozličnýma civilizacema, takže to by se mohlo hodit. Asi ne, hele. Supremacy pravděpodobně taky ne, to je hodně na bytí. A domination teda i diplomacie. Demand vassalization, tribute. To je hodně agresivní opět. Opinion increased by stroscope, OK. Income from tributaries. On se docela zajímavý, pak pro třeba nějakou další naši sérii, kdybychom se snažili podmanit si, ne dobít, ale třeba podmanit si ostatní říše impéria. Diplomacie, to nám bude z federace. Jo, tady je teďka federace, ne v... To je zase pro sérii z Apocalypse, ne v technologii. Vždycky to bylo dřív to bylo v technologii, v society, research. Habitability 10%. Federation Naval Capacity, Unity, a Discovery. Discovery taky není špatný, zatím teda Prosperity vede, ale Discovery v rámci těch anomálií teďka. Ale to je zase na vědecký. To je zase na vědu. Takhle, když teďka adoptujeme tohle, Cena shipyardu bude snížena 15% a cena budov bude snížena 15%, to je fajn.
Pak si můžeme vzít tohle, což znamená, že se nám zvedne energy output o 5% a trading huby budou dělat další jedno energy. Pak můžeme vzít tohle, případně tohle. A spíš se líbí tohle, tohle. Hele, dáme prosperity teďka. Tak, další teda 130 unity. Okay. Bychom mohli se zaměřit též na unity, ta naše loď jde zpět. Jo. Tak. OK, tady to zkoumáme. Bychom mohli asi zrychlit, že? Tak, výborně, přejedeme sem. Bychom teoreticky měli zvládnout. Tohle, já jsem myslel, že to přesunu sem, ale asi to necháme zde. Tak. 108, 143. Teďka budeš... relativní obtížnost rutinní, což znamená, že by to mělo být jednoduché, předpokládám, co? Tak to zkusíme zkoumat. Uvidíme, jak bude probíhat souboj. Štíty jsme jim sejmuli docela rychle. Co my máme vůbec za zbraňový systémy? Vlastně jsem na to koukal, my máme klasický ty mass drivery. Jo, teď je to asi furt stejný, když si člověk nemůže nastavovat ty zbraňový systémy jako v rámci té říše. Co oni mají za zbraňový systémy? Laser jenom. Takže já si furt nepamatuju, co dělá damage čemu a co je odolnější vůči čemu. -50% shield damage, takže budou mít problém se dostat přes naše štíty, když mají takovouhle, což je vidět. A naše mass drivery naopak se přes štíty právě prokousávají velice dobře. Ano, ano. Skill 2. Taky novinka tohle. No, možná novinka, spíš změnili z hvězdiček na z tohle, což se mi nelíbí teda, protože to byl jako pětihvězdičkový admirál, že jo, třeba. To bylo fajn. OK. My bychom je teda porazili, i kdybychom měli pouze tři lodě, to je, asi by to bylo náročnější, možná bychom o jednu přišli, možná. Zrychlíme, protože tady nemá cenu se na to příliš... Jo, jedna nám, flotila kultistů, která operovala na Ardokt, byla zničena v bitvě. Tak, jak jsou výsledky bitvy, my jsme nepřišli o žádnou loď, ta jedna akorát se stáhla, výborně, což znamená, že my můžeme jet zpátky, my to můžeme asi udělat takhle, a s tebou se můžeme teda vydat semhle. Habitable World Survey. Something unique to Adnor, both the scientific community and the public at large hear about the various forms of alien, blah blah blah, efforts, blah blah blah, focus on planet survey, efforts of life bearing. We have more important things to do. Tyhle ty události jsou ze začátku furt stejný, mám takový pocit. Protože to už... No, všechny tyhle ty asi věci jsou stejný. Kultisti, nebo já jsem teda je zažil už aspoň dvakrát. Tohle taky stejný. A kdybych já si tak pamatoval, co vlastně znamená ten World Survey Event, protože 20 influence by bylo docela fajn, ale dáme tohle, tedy. Survey, a proč já jsem idiot? Proč ne, že? Ale já měl za to, že survey jako anketa, že se budou ptát na té planetě, že to vytvoří nějaký něco na vyzkoumání tady, to budeme zkoumat. Ne, ono to je vlastně tohle prozkoumávání těch světů 8. Sakra. Doslovný průzkum. Ne průzkum mínění, ale průzkum doslova světů.
Ach jo. Tak jo. Construction ship se nám tady nudí, což je tedy bohužel zapříčiněno tím, že nemáme dostatek minerálů. Ale už je máme, takže postavíme rychle těžební stanici na minerály. Tak. Flotilka se nám tady hezky léčí. Armor bude doplněn během pár vteřin. Tadada, Living Metal Lakes, takže tady máme jezera živého kovu. Nějaké v nějakých jeskyních. Nebudem si to asi pročítat zbytečně, oni jsou furt stejné ty. A dostali jsme 60 engineering. Že jo? Ano, stort 60. Druhý skill, výborně. Tak, paráda. Mohli bychom s flotilou jet jakože... Jo, my vlastně s nima nemůžeme prozkoumávat. To jsou furt návyky ze starého před 2.0 peče. S flotilou se dalo jezdit dál. A jak jsme na tom s planetou naší? Tady bude, zde bude něco brzy postaveno. Tak, kolik zde máme jako jídla asi tak? Zde máme 6 jídla, zde máme 6 jídla, zde máme 2 jídla a zde máme 2 jídla a 2 minerály. Já předpokládám, že bychom to 2 minerály, že bychom tam dali důl. Jasně, zbavíme se 2 jídla a dáme tam důl. Tím pádem ale odblokujeme tohle, protože se nám tam postaví jídlo, tak výborně. To nám tady prozkoumalo systém. Pojď sem. Co je tohle? Living Metal. Až takhle to přidává ten to DLCčko, ty anomálie. Máme tady jeden živoucí kov. Build mining stations in this system to acquire them. Co to dělá? Mega structure build cost minus 20%. Daily hull regen. Daily armor regen. Takže to jsou taky jako special suroviny vlastně. Strategic. A je to strategic. Počkej, tak je to dobře, tak je to strategic a je to strategic resource už stará, nebo může být úplně stará, já tady šílim, jakože to je součást nového DLC a ono přitom ne, že? No to přitom tam už je buví jak dlouho. Tak. Máme 2 planety tady, máme zde tundru, což bude fajn, máme zde arid, což nebude fajn. Co potřebujeme my na ten na tu kolonizaci? Vlastně my máme ten private colony. No jo, private colony, ale to znamená, že to bude privátně financováno a může to být odlišná populace. No nevadí, my to zkusíme. Proč to nevyužít, že? Uvidíme aspoň, co to dělá. Pro ty z vás, kteří nevědí, jak to funguje, kteří to nikdy neviděli, Kaloktora Civilization Encounter presence of Prispace. Výborně, jak jsme objevili Prispace. Tam hnedka postavíme ten observation, nebo pokusíme se. Post, jasně. OK. To musí postavit ten Leuda, že? Observation post system is not within our borders. Ano, musíme postavit prvé Starbase outpost 7 influence. Ajajaj, 2 měsíce, 3 měsíce ještě. Počkej, ty se stalo víc věcí najednou a nějak jsem to podklikl. The scientific community on Adnor is excited to receive the report on intelligent... Jo, že jsme našli inteligentní život mimo Adnorský, tady na Cibanu nebo v cibanské soustavě. Okay. Small celestial object... Tails was seriously observed in the analysis system is passing... Nic se nedělo. Nic se v podstatě nestalo, proběhla tady nějaká kometa. Ale dostali jsme 23 unity, paráda. Tak, my pojedeme dál, asi sem, zkusíme. A s tebou, kamaráde, teda pojedeme sem rovnou, protože nám zbývají pouze 3, takže pojedeme sem. Challenging, zatím to nech bejt, hele. Zatím to nech bejt, objevíme to, zkusíme to objevit někdy jindy. Nebo vyzkoumat. System survey. Výborné, výborné, výborné. Pojď sem. Výborně. Pravděpodobně budeme chtít odkrýt další.
My bychom měli taky lehce podpořit naši vědu. Určitě nebude od věci. Tady máme další planetu. Alpine, 50%, ale jenom 13 políček. To je škoda, ale tady jsou tady mimozemský zvířátka. Sem bychom postavili náš skvělý ten... náš skvělý... naši skvělou hlavní budovu. Tak, my vezmeme teda tohle, energy output, vyšší. Building speed, rychlost, vezmeme tohle. Tak, bordelně. Kolik nás stojí observation post? 50 jenom, to je krásný, to chci. To chci. Tak, máme už kolonizační loď, nemáme, brzy budeme mít ovšem. Paráda, colony ship. Pojď kolonizovat, colony ship. Oh, výborně, Arctic World jsme objevili, 21 políček, nádhera zde, třeba políčko. Ideální místo. Minerály či energy. Pravděpodobně energy by tam jsme prdnuli, taky aby tam byly nějaké. Ale 1, 2, 3, 4 máme. Bychom z toho mohli udělat minerální těžařskou kolonii. Tak, vědci nám levelují, to je krásné. Tady se nám nic neděje. To není krásné, ale my můžeme... No, nebudeme zařizovat. Máme plus 7 pouze, protože máme postavenou colony ship, která žere hodně energie. Jenom v jakých systémech se nachází ty další údové? Eskont a Sarak. Žádný takový jsme neobjevili zatím. Rutín. Jasně, zkoumej, to víš, jo. Tak, construction complete, což nám dává ten observation post. Je zde. 8 society. Ono se teda The natives are aggressively studied and life specimens are frequently collected to learn as much as possible about their biology and culture. Takže takový agresivní zkoumání, kdy budeme unášet krávy. Vedeně tohle taky potichu, hezky, jenom pasivně pozorovat. Dá nám to 8 society. To mi začíná připomínat příliš to Hearts of Iron 4, kdy tam je spousta tělen z těch odfajfkovaných a zakřížkovaných možností a začíná mě z toho bolet hlava. Tohle to je indoctrinace through subtle influences of the society and culture. The natives can be roughed around to our way of thinking. This mission will make the natives adopt our governing ethics over time. My můžeme tady jako začít pomaličku nějakým způsobem jakoby transformovat na naši stranu. Co to je za planetu? Tropical. To není úplně vhodné pro nás, mě radši trošku zimu. Nevím, jestli to musíme nutně to... Tahle mise může mít neočekávané nebo nezamýšlené následky. No, tak budeme mít nezamýšlené následky, co se dá dělat. Jo, ale naše konstrukční loď by mohla tedy pokračovat v konstrukci zde třeba, proč ne? Paráda, dáme nový výzkum a... Army damage a minerály. Mně se líbí ty minerály. Coil gun je fajn, ale mně se líbí minerály. Podpoří to naši ekonomiku. My se soustředíme teďka hlavně na tu ekonomickou stránku, prosperitu, rozvoj a budeme se snažit nějak v této galaxii naší najít své místo pomocí obchodu diplomacie. Jo, to nám přidá tohlensto. Zde? A počkej, kde je ten vědec? Proč tam není? Jsi tady? Můžeš to vyzkoumat? Díky. OK. Prosím tě, zastav se.
Survey System, děkuji. Tak, co jsi získal? Research Speed, Statecraft a... Anomaly Research Speed. OK. Dobře, asi. OK. Nevadí? Tak jo. Jo, sakra, Colony Ship. Colony Ship. Kolonizuj. Kde budeme kolonizovat? To je zrovna takové debilní místo. Pravděpodobně zde asi, ideální. Tak. Oprik Prime, proč ne? Ty názvy mě... výborně. Ty názvy nějak asi neřeším. Holozemple. Tak, my můžeme růst populace, to je fajn, to je fajn, to se bude hodit. Farming subsidies, hydroponic farm, food output, to je taky dobrý. Jakou my máme teďka tu, jaký máme růst populace, kde to seš, tady to seš. Z nadbytku jídla 0,05, to není příliš mnoho, ale máme pouze 0, máme pouze plus 2 jídlo. Kdybychom to změnili na, tady to není, že jo, to je tady policy, kdybychom to změnili na balanced. Zatím asi nepotřebujeme. Nemáme takový přebytek. Ne. Až budeme mít větší přebytek, tak se na to do toho pustíme. Jo. OK, posuň se sem a zaber asi tohle. Tak. Ne. Proč? Rovnou ne tohle. A pak tohle. Tak, výborně. Zahájena kolonizace. Tak. Naše kolonizační loď, blablabla, když si bychom prvnili kolonizaci, jasně, dobře. Já myslím, že mi to tam napíše něco, dostali jsme ještě 60 engineering, že mi to tam napíše něco v rámci těch, tý soukromý kolonizační lodi. To je něco jako kdyby kolonizaci na Mars nevedla NASA, ale SpaceX. Oh, Gamma Aliens, na Zovodu. Zovod, mi se líbí, jak všechny ty systémy jsou tady. Jak všechny tyhle systémy jsou stejně furt pojmenovaný. Uvidíme, co jsou zač. Další planeta, zajímavé, Arctic World, lala, máme dost planet kolem sebe, to je výborné. Ha, to je na tom Seginusu, to je zde, tři krásu, to je systém. A ještě vyleveloval, ty vole, rutinní, jasně, milion, vyzkoumej to, přírodní červí díry. We have detected what appears to be natural occurring subspace phenomenon at the edge of Belgium. V Belgii jsme našli červí díru, OK. Rozluštili jsme jejich jazyk, to jsou ty lensti. Počkej, to jsou fakt, to je nějaká nová civilizace. Ne, shit. To máme tak blízko. Fuck. Budeme muset okamžitě ustanovit svoje hranice zde, jenže to je tak daleko, že to mě docela krká. Oni jsou co? Aha, skvělí fanatičtí militaristi a materialisti, to je to, co přesně jsem já byl minule. Hezké, nebo to, co já jsem v Apokalypse. I just greet you in peace. May the spirits bring you to your goals. New friends bring one closer to divinity. OK. Asi nebudeme úplně kámoši. Fuck. Skvělé. Construction, my budeme potřebovat druhou construction chip. Sem na tuhle část. Jo, akorát ono to jede, sakra, jsem to zapomněl pauzovat. Spaceport, construction chip, výborně. Science, ty pojď sem, ano, a pak pojď sem teda, tak. Teď už je toho začíná být lehce víc, tak ti dáme příkazy.
Ta anomálie, jasně, plus 2, plus 1, nice. Construction complete. OK. Construction ship bude hotová. Ty se zatím asi přesuň sem, bohužel nemáme dost influence na stavbu, protože my budeme potřebovat influence na stavbu zde. Tak, my se posuneme sem a ideálně bychom zabrali tohle před tím, než to zaberou Tribes of Rolifehr. Přesně ti. Okay. Tak, kolik potřebujeme tady? 9 ještě. No, výborně, 3 měsíce. A ok, náš plán začíná být lehce na tom blbě. Ale planeta by se mi ale hodila velice. V skutku velice. Tohle zabírat tady nebudeme zatím, zabereme to zde a musíme tady co nejvíc toho urvat. Tohle ještě. Tohle musíme urvat. Ideálně. Fuck. Docela blbé. 50 chance of Garantium or discovered, 50% chance of Aurelium or discovered. Jedna z těchto, oni fakt ty anomálie trošku jako prohloubili, protože dřív anomálie byly jako, je super, fajn, máme nějaký bonus, bomba, jo, něco se stane, ale byl to takový jako plitký, že po 10 anomálích už najednou jste, všechno jsem viděl, všechno jsem zažil, nic nového mě nepřekvapuje, furt je to stejný, buď dostanu nějaký vědecký bonus, nebo se něco přečte tady k tomu systému, anebo se mi tady otevře něco, jo, v tomhle. My to museli předělat nějak, aby to bylo zajímavý, a hlavně mě by zajímalo pak v pozdějších fázích hry, protože ty anomálie, vy zkoumáte, a ne, zjišťujete ty hranice těch nepřátelských říší a tam už se moc nedostáváte, tak to máte taky zavřený a ty anomálie pak v pozdějších fázích už jaksi ztrácejí smysl. To by mě zajímalo, jestli náhodou i tohle nějak nevyřešili, aby i v pozdější fázi hry ty anomálie nějakým způsobem hrály roli, což by bylo super. Tak, to se stalo, máme Aurelium. Aurelium dělá shield hit points 20%, ulala, to je super. My budeme potřebovat, a my nemáme influence teďka, to je blbé, to je hodně blbé. My můžeme něco upgradeovat, co můžeme upgradeovat? Vědeckou tu, na co to upgradeujeme? Engineering facility, co se bude hodit? Tak, ty jedeš dál, to se taky bude hodit. Construction ship zde stojí, protože nemá co dělat. To je škoda, tak si zatím zajeď sem a postav tohle. Fuck. Co se děje zde? Omnis. Mimochodem, jsou tady Leviatani, což jsou, je to z DLC, že jo, Leviathans, překvapivě. A to jsou nějaký obrovský vesmírný potvory, který se dají ničit. A lovit a něco takového, myslím, že já jsem to nějak moc nepobral teda upřímně. Ale jsou i zde a přibyli nějaký nový. The creature observed is unlike anything the cabin produce encounter. Ok, jak jsem šel na resource reach. Jop, to je obrovská potvora. Evidentně je to něco jako dreadnought, ne? Takže pokud je to stejný jako dreadnought, tak budeme potřebovat nějakých 10 000 na to. Oh. What the fuck? To bylo jako kurně rychlý. OK, náš nejzkušenější vědec jako právě zemřel. Dobře, tak to jsem jako... OK, dobře, tak... Ha, božínku můj. Pojď, hele, vrať se, protože ten parchant tam bude to. No, výborně, to bychom... Ať už tenhle nebo tenhle, ideálně bych bral tenhle systém ještě, ale můžeme bránit, jo, protože to je přístup do našího tady kousku. My jsme tak docela dobře odstíněni, že akorát nemůžeme nikam zdrhnout, že přístup k nám vede skrz tuhle část a tuhle část. Pojď dál, pojď sem, tak construction complete, OK, my potřebujeme ale co, leaders, tak novej vědec, recruit.
Nějaký anomaly by se hodil, leader lifespan, research speed, ok, nějaký mladý, tenhle ten 200, fuck me. Science ship, ty, děkujeme pěkně, přijďte zas, tak jdeme dál. Construction ship zde stojí, protože nemáme... Ok, a guvernér získal trade, paráda, co získal? Agriculture jsem tam viděl něco. Ne, architecture. Building speed, building cost minus 10 a building build speed plus, ok. Výborně. Tak, zde bychom mohli třeba něco už postavit, třeba tohle z toho. Tak, máme nějaký minerály. Počkej, proč? Aha, jsem idiot nebo jo? Ty, tady prosím tě postav tohle z toho, děkuji. Co? Jo, to je náš hlavní šéf. Fertility Preacher, 10% jídla, to se nějak neprojevilo teda, máme furt plus 2. Plus 1, ok. Bude to chtít. Jídla je málo. Našli jsme kultisty. Výborně, je ten kultisty. Fuck. Kde? Zde, 284. Battleship, jako fakt? Lasery. Ah. Kolik má štítů? 375. Kolik máme štítů? 100. Fuck. Budeme potřebovat pár korvet. Ty vole, vypadá pěkně. Shite. Tady jsou, jo, Eskont. Aha, to je Eskont, výborně. Tak teď jsme takový jako lehce uzamknutý tady. Výborný. Influence nemáme. Čím přidat influence? To je věčný problém. Mali bychom se kouknout na kontakty. Ti nás příliš nemají v lásce. 10 populace, my máme kolik populace? 10, máme dvě planety. Budeme s nima komunikovat. Můžeme, kromě urážky, leda offer trade deal, co takhle research, minus 1000, tak to je hezké, active sensor link, nechci to, ale active sensor link, ok. A co třeba komunikace, nechtějí, než zkusíme to, confirm. Tak nic. Fucking hell. Ty se taky stahujou. Jak to, že oni se stahujou, když to není v podstatě jako pro ně, ty kultisty, ty by neměli znamenat nebezpečí pro ně, ne? Nebo? Genová klinika se bude hodit, plus 1 unity, to by mohlo být dobrý. Monthly unity, Peace Festival, můžeme odemknout. Happiness. A shite. Máme tohle. Už mi zabral zovod. 36. To je hodně blbý. To je nějaký, to je rok. Rok budu potřebovat na to, abych našetřil. My zatím asi začneme budovat flotilu. Nebudeme budovat flotilu evidentně. Dobrá, no, jako tohle to jsem chtěl, aspoň tohle. Tohle to už by byl bonus, tohle byl super bonus teda. Kdybych měl ale tohle, tak bych rád měl i tohle. Ale tady můžeme vybudovat nějakou obranou linii, to se dá ještě. Tohle by bylo lepší, protože odsud nemůže nikam, takže by musel dobít tohle a pak ještě tohle. Tohle když dobije, tak může sem a sem a sem a sem a sem a tak dále, takže kdybychom pak byli dál, tak nás může rozdělit a je taky na prd. Tohle by bylo ideální. Jasně, dej to sem. Tak, výborně. Co jsem to chtěl?
Hele, ty nic neděláš. Jo, počkej, my nemáme tady postaveno ještě tyhle ty věci. Tak pojďme stavět tady building station. A budeme stavět i tady ještě, tak se pohni sem asi. Move here. OK, tak to já si myslím, že asi pro dnešek by mohlo stačit, jak chcete. Tím pádem bychom... Ja, my budeme mít to energie, jakmile skončí kolonizace. Ale by mohlo stačit pro dnešek, pro dnešní epizodu. A jo, posunuli jsme se trošku zase. Už mi to jde líp než to Apokalyps. Už jsem se zase s tím zžil nějak s tou hrou, takže snad mi to vydrží. Nějakou dobu uvidíme. Hlavně jak mi vydrží udržovat Krul Trading Consortium tak, jak jsem si představoval a naplánoval. To je zajímavý. Já vám každopádně ale dneska děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Distant Stars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.